závody NASCAR. Chlapec proti stroji. Máme za sebou dlouhý a těžký závodní den, ale nyní se zdá, že tým Pástex konečně získává převahu. Jsou úplně sami v čele peletonu, který se blíží do posledního úseku. Smíme se připojit, dejte si prachu, Pástexe. Pro pána Lyle Owens z Rexcoru se z ničeho nic objevil na čele. Tak dost. Dáme jim co pro to. Pástex a Rexcoru se přetahují o vedení. Chceme se bavit. Zarina vyráží kupředu. Víš, co se říká, rychlíku? Hodný chlapečci to projedou. Moje máma zase říká, že zlobivý holky přijdou na ocet. Výjíždějí na cílovou rovinku a diváci šílí nadšení. V tomhle prachu je přízrak neviditelný. Ach, píknutá pneumatika Pástexu přinesla vítězství Rexcoru. Jo. To byl závod. Rexcor vyhrál 500 mil sekady i 2000 mil tundrou. Ty závody už jsou pro nás minulostí. Pro nás je důležité, že tento týden se pojede znovu u nás v motosféře. Počítačová firma Makroflop má zájem o sponzorování závodního týmu. Musíme je přesvědčit, aby sponzorovali Fastex. Potřebujeme peníze od Makroflopu. Předvedeme Makroflopu, že tým Fastex používá nejmodernější závodní technologie. Proto jsme navrhli zatím vůbec nejobtížnější závod. Samotná trať se bude během závodu měnit. Budeme nuceni reagovat ve zlomku vteřiny. Překážky se budou objevovat naprosto nečekaně. Stejně se bude měnit počas. To bude legrace. Budeme používat počítačově ovládaný vůz, abychom prověřili trať před závodem. Hele, v počítači je nový auto. To je dobrý. Fakt dobrý. Program tě pustí i do garáže. Ale ne, taková otrava, nechce nastartovat. To bude softwarová chyba. No tak dělej, spust se. Tak. Teď všechno závisí na počítači. Teď už jenom zapnu motor. Dobrý, tak to rozjedem. Hej, stůj! Páni, to je boží. Kde je v tom voze? A proč míří rovnou na nás? Hej, nikdo tam nesedí. Megan! Jdi mu z cesty! Jo! To je teda úžasný! To auto určitě někomu ublíží. Musíme ho zastavit. Okamžitě. To je ono!
Takže naveď tu buginu ke mně. To se s nás řekne, než udělá. Je neovladatelná. Ale já to zvládnu. Hezky pomalu a zvolna. A mám tě. Další triumf týmové práce Fastex. Hej! Zrovna to začalo být zajímavý. Co si myslíš, že děláš? Říkala jsi, že můžu používat simulátor, když tu nikdo není. Vzpomínáš? Ovládal jsi skutečný vůz. Vážně? Páni. Totiž já nechtěl. Nerozbil jsem něco? Co myslíš? Ojoj. A dost, Milesi, ať už tě ve Fastexu víckrát nevidím. Ale Marku, já... Žádné ale. Už žádný simulátor, žádná výpomoc. V garáži nebo v boxech, nic. Máš vyhazov. Chci se jen naučit závodit. Tomáš, můžeš se učit tohle. Ale Marku, to je jen hra pro děti. Ty jsi taky dítě, Milesi. Nejsi na něj trochu moc přísný, rychlíku. Jen chce být jako jeho velký bratr. Stejně jako ty jsi chtěl být jako tvůj táta a dědeček. Tak může být jako jeho velký bratr, až sám vyroste. Dámy a pánové, velká laserová show právě zahajuje dnešní historickou událost. Dnes uvidíme v motosféře souboj člověka se strojem. Přesně tak, Majku. A nikdo nezná stroje lépe než Guilford Bates, prezident Makroflopu. Tedy Pet, domnívám se, že NASCAR představuje absolutní špičku v interakci člověka se strojem. A proto se chceme do závodu kategorie Unlimited zapojit. Chceme sponzorovat ten závodní tým, který má nejblíže k filozofii Makroflopu. Po tom závodě se tým Fastex přiblíží leda na hřbitov. Podej mi další kotouč izolety. Milesi. No jo, vlastně, zapomněl jsem. Lepšího pomocníka jsem nikdy neměl. To je pro děti. Milesi! Tohle mi nedělej, Shelby. Chtěla bych se podívat na nějaké závodní auto, třeba kde bydlí. Proč si neřekneš tátovi, aby ti je ukázal? No jo, jasně. Budu dělat tatínku, prosím. Ty jsi ale dítě, Milesi. Počítač vlastně proměňuje trať uvnitř motosféry. Náhodně vytváří překážky, aby nastavil závodníkům co nejtěžší podmínky. Samozřejmě organizátoři z NASCARu dohlížejí, aby počítač nikoho nezvýhodňoval. Včetně týmu Fastex. Pozoruhodné, Jacku. Obešel jsem bezpečnostní kódy a napíchnul se na počítač motosféry. Naše prioritní povely se už nahrávají. Umožní nám ovládat motosféru od 20. kola. To je poslední kolo, jaké kdy Fastex pojede. A je odstartováno. Shelby, vůbec bych tu neměl bejt. Nebuď takovej srap, Milesi. Podívej, tak tomu říkám pořádný kola. A jo, to jsou závodní pneumatiky. Slyším motory. Závod už začal. Musím vidět, jak to vypadá. Fastex, dejte se do toho! Dali bacha, rychlíku, maminka tě určitě nepouští v dešti ven. Ale snad si nezmoknul Owensu. Něco se děje s přízrakem. Odpadává do boxu.
Hračičko, vypadáš jako šrot, já? No, jdi se vycpat, šroťa. Juhu! Ach, du lieber! Zajíždím do boxu, pane Rexne. Vypadá to, jako by Rex Core nedokázal udržet s Fastexem krok. To by moje rozhodnutí značně usnadnilo. Na pravidelnou zajíždku do boxu je ještě moc brzy. To nechápu. Co to Rex Core chystá? Možná se bojí postavit proti stroji. Všichni naši závodníci zajíždí do boxu. Dokážete už převzít motosféru? Ano, pane Rex. Hej, kdo to tu zhasnul? Člověk proti stroji. Druhé kolo. Kam zmizely výjezdy, mají být označené. Bacha! Dávejte pozor! Vpravo, pozor! Jsme v pasti, rychlíku. Nedostaneme se ven. To vypadá na pořádný průšvih v motosféře. Ukaž mi, jak to rádio v přilbě funguje. Chci slyšet, co se děje. Shelby, co to děláš? Ničeho jsem se nedotkla. Vypněte počítač motosféry. Nejde to vypnout, motosféra ignoruje naše povely. Hele, co kdybychom prostě zastavili? Trať nám nemůže nic udělat, když budeme sedět na místě. To už nejsou obyčejné lasery. Někdo do nich pustil víc šťávy. Nesmíme se zastavit. Megan, co se tam děje? Ztratili jsme obraz. Střílí po nás lasery světelné show motosféry. Co dělá to auto na trati? Milesy, co děláme na trati? Miles a Shelby. Vždyť ani nemá auta ráda. Vypnu ten vůz přes simulátor. Ne, Daku. Teď ho ovládá počítač motosféry. Zastav ho, Milesy, prosím. Použiju manuální řízení. A tak to vypadá, že ho nepoužiju. Podívej, Milesy! Ah! Pozor, teď na nás trať posílá počítačem ovládaný vůz. Hej, hračičko, získej trochu času. Dostanu se za něj. Dobrý nápad, amigo. Zmáčkneme ho jako štěnici. Počkej, moment. Ne, Shelby. Miles! Nechce zastavit! Musíme vypnout hlavní přívod elektřiny do motosféry. Jedu s vámi.
se, Milesi, dostaneme vás z toho. Počítač nás určitě sleduje senzorama ve sféře. Kdybychom zlikvidovali tam ty senzory, počítač by nás neviděl. Dobrý nápad, amigo. A já jsem na to ten pravý. Pod motosférou je servisní tunel. Dostaneme se jim k hlavním vypínačům. Něco blokuje dveře. Jestli se mi podaří obejít počítač, můžeme vyřadit senzory. Ale i když se to podaří, pochybuju, že mi počítač auto nechá. Hlavně zůstaň na trati, Milesi, my to vyřešíme. To nikdy, Marku, musíme odstranit ty senzory. Souhlasíš, Shelby? Jdeme na věc. Vážně jsem to řekla. Drž se. Startujeme. Drž se, Shelby. Už tam budem. Ještě kousek. Rychle ven. Jo. Dobrá práce, Milesi. Dobrá práce, Milesi. Není to špatné. Na kluka. Vůbec to není špatné. Nikdo tu není. Tým FastX opouští motosféru. Jsou v pořádku. Shelby Tanaková, jen co si zvyknu, že si pořád naživu, máš zaracha. Co si vůbec v tom autě dělala? Promiň, tati. Myslel jsem, že tě auta vůbec nezajímají. Chtěla jsem se podívat, tati. Už jsem skoro dost stará na to, abych měla vlastní. No, to tedy ne. Pane Bejci, doufám, že vám tato katastrofa v motosféře dostatečně demonstrovala špatnou kvalitu technologií Jacka Fassler. Popravdě řečeno, demonstrovala společné úsilí týmu FastX a chlapec, který zachrání tým pomocí hry od makroflopu. Taková reklama je nedocenitelná. Budu výrazně sponzorovat tým FastX. Lituji, Garnere. Říkal jsem ti, že do garáží nesmíš, nesnad? Je to moje chyba, Marku. Přemluvila jsem ho k tomu. No, pro tentokrát bychom mu to mohli prominout, vzhledem k tomu, že zachránil celý tým před motosférou. Jo, takyže jo. Myslím, že ses naučil o autech a o závodění dost jenom z ochukování, co? I když občas něco stejně zvořeš. Možná, že se tak učíme všichni z vlastních chyb. A znamená to, že zase můžu pomáhat Dakovi a okukovat a tak? Jo, jasně. A takhle.
Pro Jetix vyrobila DV agentura v roce 2004. Fox Kids.